Dobré odpoledne, já vás tady vítám dneska a musím říct, že je tady hrozně moc lidí oproti obvyklému stavu, což je dobře, já myslím si, že je to určitě způsobené tím, jakého tady máme hosta dneska. A dneska přijel Tomáš Heisler, tak já jsem strašně ráda, že zavítal do Brna do bloku expertů. Já jsem Tomáše Heislera pozvala, protože je pro mě velmi jako inspirující osobnost, která se zabývá svobodou v práci. Strávil, jak jste si určitě všichni přečetli, nebo jak určitě všichni víte, mnoho let v různých vzdělávacích institucích a mnoho let v různých manažerských pozicích. A rozhodl se, že na to půjde trošičku jinak. A teď poslední dobu se věnuje hodně šíření a té ideji svobody v práci. Má za sebou s People.comem asi hodně hektický rok, kdy vydali knihy, dělali velké množství akcí a taky vrchol asi byla teď konference ve Vzletu, na které jsem byla, bylo to úplně obrovský zážitek. Tak já jsem se původně s Tomášem domlouvala, že téma dnešní přednášky bude právě svoboda v práci. A nevím, jestli to můžu říct, ale Tomáš mi potom napsal, že je takový přepracovaný, takže tahle přednáška úplně o práci nebude. A napsal mi téma o životě a štěstí, takže já si myslím, že to bude velmi inspirující téma a přeju, abyste si užili dnešní přednášku. Předám slovo Tomáši, děkuji. Děkuji, taky dobrý večer. Byli jste někdo v tom Vzletu, tak jak ho zmiňovala Letka Markou? Tam byl Tomáš Sedláček mimochodem taky mezi řečníkama. A měli jsme tam 450 lidí v sále a on to ukřičel. Teď nám tady, kolik nás tady, 80? Teď já tady držím mikrofon, to je kvůli natáčení. Tohle je pro mě hrozně nezvyklý, tady napravo, nalevo, tak kdybyste měli někdo pocit, že jako třeba takhle stojím a furt koukám sem, tak tam nějak mávněte nebo křikněte. Jinak, jak říkala Laďka, já jsem se nějak předávkoval prací letos. Jestli se s někým, myslím, že tady pár známek tváří jsem zahlíd, že se s někým známe minimálně z virtuálního prostoru, tak takový ten stav, jako když jste, jestli někdo pijete kafe, jako předpitej kafem, nebo jestli jste někdo zkoušeli nějaký jiný drogy, jako když se člověk prostě, nebo přejí, že? Když se prostě přejíte, tak vám prostě je blbě a nechcete o tom mluvit už ani. Takže jsem dneska potřebuju mluvit o štěstí s váma, tak vás to snad bude taky bavit. O životě, o štěstí jsem to nazval. Do podvědku jsem si dal 7 věcí, které jsem se naučil o štěstí. Vy to tady taky vidíte, nebo? Jste zajímavý. Hezky. No, dělám něco poprvé zase, tak pomožte mě, nevím, já si můžu. Tak, 3 části to má. Fakta o života, o životě, jakoby první část. Chci připomenout pár věcí, které jsou naprosto jasné, o kterých možná ani není nutné mluvit, ale mně přijde důležité, asi občas potřebuji připomenout. Jako, že je to nějak dlouhý, že to nějak končí, že to má nějaký vývoj, nějakou prostě dynamiku, nějakou větu. To je začátek. Pak bych se chtěl kouknout na to, jak nebýt šťastný, což mě přijde podstatný pro uchopení toho, jak být šťastný. Což bude úplně poslední část. Tam mám nějaké 4 věci, o kterých podle mého názoru jde. 4 věci, které mě v rámci mého zkoumání tohoto tématu došly. 4 věci, na které chci zaměřit. Takže fakta o životě, jak nebýt šťastný a 4 věci, na které chci zaměřit. A máme na to do 19.00 denně. Počítáte s tím všichni, nebo budete se trousit nějak v průběhu. Jak já si myslím, budu to snažit za chvilku taky říct, že život mě přijde zatraceně krátkej na to, aby člověk seděl na blbý přednášce, tak když by vám to, dejte tomu šanci, já mám takový jako pomalý začátky, tak 15 minut poprosím a když se to nerozjede, tak klidně, že život je fakt krátkej na to, aby člověk seděl a někde sedět nechce. A potřeboval bych, kdybyste místy měli papír a tušku nebo nějaký elektronický zapisovátka, máte? Všichni, jestli jinak si tak půjčte kvůli nějakým experimentům. Mě nebaví jenom jakoby monologovat, takže jsem si připravil i nějaké věci. Plus v pondělí jsem byl na jedné přednášce zajímavého chlápka a ten nás prosil, aby jsme si zapisovali, co tam sedíme a ty myšlenky, které já mám vykládal. A teď tam někdo jako říkal, že jako proč, to je zbytečný. A on říkal, co jste měli včera ke snídaní? A teď co jste měli včera ke snídaní? Schválně.
Kolik nepamatujete si to tak. Když si nepamatujete, co jste měli ke snídani, tak si nebudete pamatovat, co jste tady dneska slyšeli, takže zapisujte. To byla jako jeho rada. A já teda neprosím o to, abyste si cokoliv zapisovali, to je pak na vás, jenom až přijdou ty experimenty, tak bych měl prosbu, abyste vydáli tušku a papír, nebo jestli tady máte počítače, tak klidně do toho. Tak a jestli mi o něco jde, tak kromě toho, že si tady s váma s dovolením zopáknu pro mě momentálně velmi důležitý téma, tak bych si přál, kdybyste si odsaď odnesli aspoň jednu myšlenku, aspoň jednu věc, kterou zkusíte nějak v životě otestovat, prozkoumat. Nějak si myslím, že štěstí je něco, co je nám lidem univerzální. Minimálně taková ta chuť být šťastný, ta potřeba být šťastný a nechuť být nešťastný. Takže si myslím, že byste si tady mohli najít věci, které by vás mohly oslovit, které by vám mohly dát nějakého brouka do hlavy. A možná třeba i nabořit nějaký představy, to by byla moje ambice. A rád bych, kdyby nás to bavilo, aspoň trošku, tak mě s tím pomožte. Zase s kým se nevidíme poprvé, já mám takovou věc zvláštní danou od přírody, mě to baví, když to lidi baví, a nebaví mě to, když to lidi nebaví. Tak jsem se naučil lidi prosit o to, aby se postarali o to, aby to bavilo. Tak prosím. Postavíte se o to, aby vás to bavilo, to znamená, když vás to nebaví, tak řekněte nějaký fór nebo něco, nebo sousmějte občas, nebo něco, jo? Děkuju. A poslední prosba na úvod. Není nutný, myslím si, aby jsme spolu souhlasili pro to, aby jsme se, jste za slovo, pobohatili, aby jsme se od sebe mohli něco naučit. Myslím, že nepotřebujeme spolu souhlasit, takže když byste měli potřebu s čímkoliv já budu říkat souhlasit nebo nesouhlasit, tak si klidně poslušte, já to ale nepotřebuju. Zkusme spíš z toho vytáhat, co se z toho vytáhat dál, jestli to bude, jo? A nevím, co je tady zvykem, jestli se skáče do řeči, možná klidně skákejte. Co je tady za zvyk? Jo, když budete mít pocit, že potřebujete něco říct, tak to řekněte, jestli se zvedají ruce, nějak to prostě uděláme. Tak. A 19.00 opouštíme teda místnost, já mám moje silná slabá stránka je, že nestíhám to, co dělám, takže je určitá pravděpodobnost, že to nestihnu, a tak prostě co stihne, to stihne. Tak. Super, kdo na to? Můžu? Jste připravený? Jste připravený? Takže kdybych moc koukal sem, tak prý se mám pohybovat tady kvůli nějaký kulíkáře, ještě. Tak, chtěl jsem začít touhle říkankou, to jsem potkal před lety. A myslím, že říká jenom podstatnou věc. A co hodně přečtu. Protože nevíme, co je pro nás opravdu důležité, všechno se nám zdá být důležité. A protože se nám zdá všechno důležité, musíme to všechno udělat. Ostatní nás bohužel vidí dělat všechno a proto očekávají, že to všechno uděláme. Dělání všeho nás ale tak zmyslává, že nemáme žádný čas na to, abychom se zamysleli nad tím, co je pro nás opravdu důležité. Tak mám pocit, že by stačilo možná si ukázat tohleto a jít dom, nebo se o tomhle trošku pobavit. Tady je tady někdo, kdo kouká na snídaně, co děláme s Petrem Márou. Tušíte, co to je někdo? Tak jedno z posledních témat, možná poslední, byl kostel v uvozovkách, řekl jakoby virtuální. Což je něco, o čem já přemýšlím poslední, nevím, 2-3 roky. Totiž vzpomínám na svýho dědu, který 1987, myslím, že neumřel. Tak to byl jediný člověk v naší rodině, který chodil do kostela v neděli. A já si myslím, že mám možnost dneska se ho zeptat, ale myslím si, že to bylo tak, že on v neděli přišel do toho kostela, zopak si tam pro něj ty důležité věci. A pak se mu prostě žilo líp v pondělí, si myslím, že se mu žilo nejlíp, respektive v neděli odpoledne. V úterý, že to bylo fajn, ve středu taky, ve čtvrtek už to šlo trošku jakoby dolů. Pátek blbý a sobota už jako chudák nevěděl, kudy kam, až zase šel měli do toho kostela, tam se to prostě zopakoval. A já hledám něco takového, nějakou takovou možnost připomenout si občas tyhle ty důležité věci, o který jde, protože mám tendenci na ně zapomínat a mám pocit, že to letos cítím na tom svým těle. Já jsem totiž, možná někdo víte, já jsem vylečený workaholic, jsem si myslel. Já se v roce 98, nebo co to bylo, 99, jsem lítal po doktorech a oni mi tenkrát oznámili syndrom vyhoření. A já mám pocit letos, že mám jakoby silně nakročeno. Tak si říkám, sakra, tyjo, já potřebuji kostel vyprčit. Jako jak. Takže děkuju, tohle je tam nějaký kostel, možná, že se to tady jako odkážu. A uvědomím si to, a teď si mě bude týden dobře žít zase, než
Ne, čtvrtek, v pondělí mám další, tak je to dobrý. V pondělí prostě budu kostela a to zopakuju. Tak tímhle jsem chtěl začít. Tak, fakta o životě, takový ty jasný věci, které možná není potřeba říkat. Někde to začíná, někde to končí. Minimálně v tomhle věříme v naší části světa, díváme se na život jako na kusečku. A je to nějak dlouhý, což je možná zajímavý se na to podívat. Co se týče mužů, tak těm v naší části světa Český statistický úřad předpovídá v průměru 73 let, což je 26 645 dní. A že nám 78, co studujete statistiku, víte, že průměr neexistuje, průměr je zavádějící veličina, ale na to neumím líp. Že dneska 80 dní, to je žádný div, ale nějak se to takový průměruje, protože někteří lidi můžou dřív, někteří prostě později, ale tak nějak bych řekl, těch 30 tisíc dní je něco, co máme, řekl bych, k dispozici. Já občas někde vyprávím příhodu, která mě dost silně ovlivnila. 2006, Pétě, mý manžel, se umřela babička na Vánoce, 2005 myslím to bylo. A farář na pohřbu evangelický řekl, že prožila obyčejný život, byla jedna věta, kterou řekl, a že se dožila 31 250 dní. A já od té doby se občas snažím na výuku života podívat ven. Přijde mi to hrozně zajímavý. A občas taky mám potřebu si pustit tohle. Už jste to možná někdo, kým se známe, viděli. Tohle, kdy já umřu, možná. Bůh ví, jak to je. To je nějaká netová aplikace, to jsme si udělali před lety. Ale to byl asi rok a udělalo se to asi 250 tisíc lidí, že? Ale byli lidi zvědaví, kdy umřou. Ale takový, že Český statistický úřad 73 let muž, 78 žena, a pak přidáváte, ubíráte body podle toho, jestli kouříte, nesportujete, žijete ve městě, stresujete se, všechny ty věci. A pak vám z toho vypadne jaký hezký číslo před Vánocema. Co je na tom zajímavý? Co je na tom zajímavý je tohle, sledujte, jak mi to je. Tady už je 20, 19, tady už je 18. A to je to, co jsem říkal na začátku. To fičí, to je, to letí, to je prostě zajímavé, to je zajímavé. A přijde mi to dlouhý na jednu stranu, ale na druhou mě to přijde zatraceně krátký, když člověk dělá věci, který ho nebaví, s lidma, který ho nebaví, prostě. Připomenout si tohle mě tak nějak pomáhá vybrat si v tom životě důležité věci, pomáhá mě to rozhodnout se. I když letos toho není důkazem úplně, že jdu do věcí, do kterých bych možná nešel, když bych opravdu se zamyslel a připomněl si tohle. Ale tak nějak fakta života. Tak, s dovolením pokračuju. Citát. Den má 86 400 vteřin, když už jsme ve dnech, tak pojďme zkusit vteřiny. Tedy 86 400 okamžiků. Proč lidé, kteří nemají čas, obvykle udělí tak málo práce? Nerozumí okamžiků. Je tak jako 86 400 vteřin, to je možná příliš velký stres, ale tak je to, může, jakože, ale tak je to možná může dát. Tohle je další úhel pohledu na výuku života. Kolik psů si v životě můžete ještě pořídit? Takže se tady všichni tak jako kolem 18, nebo, takže vy si můžete ještě pořídit 20 psů třeba, mě bylo letos 40, tak já nevím, kolik těch psů ještě si můžu dát, ale tak je to člověku, jestli ten pes žije kratší dobu. Může dát určitou perspektivu, obzvlášť pokud jste pejskař a máte srdci blízkýho pejska. To může člověku pomoct něco uvěrnit. Tohle jsou takový fóry, co lidi dávají na Facebook. Jestli jste tady někdo autor toho, tak děkuju. Já to mám z Facebooku, myslím. Co tím chci říct, je to, že jsme, myslím si, součást přírody člověk. Ač se nám to nám městským typům občas nezdá, tak prostě procházíme stejně jako příroda nějakým jarem, létem, podzimem a zimou. A mám pocit, že žijeme v části světa, která říká, že tohle není dobrý. Tohle je potřeba vrátit sem. Takže to tak různě jako zkoušíme, když už se člověk dostane do podzimu života nebo do zimy, tak si třeba nechá vyměnit zuby, nebo si nechá změnit tvář, nebo tady jako změnit nějaký jako věci. Jo. Že se to dá? Dá se to, ale mám pocit, že, jak se říká, čas na nikoho nečeká, čas prostě běží všem stejně. A tak nějak jsou tam prostě přirozený, má to prostě nějakou dynamiku, že se můžeme snažit vypadat všelijak a dělat různý
blbosti, ale stejně tam prostě jakoby přijedeme. A že, co mi ještě přijde zajímavé, že každá ta fáze má něco, každá ta fáze je něčím zajímavá, v každé té fázi nás něco baví. V určitý té fázi jo, věci, které mě baví, tady tam mě třeba už jakoby dávat smysl nebudou. Takže zase uvědomit si tohle mi dává určitý jakoby uvědomění si toho, co je v životě důležitý a co ne. Tak tohle znáte někdo? To jsou dva a vlastně plus tři, oni mají dneska tři děti, Argentinci, kteří si od roku 76 jednou za rok sednou před foťák a udělají fotku jednou za rok. A já myslím, že to je time arrow, kdybyste si někdo chtěli zagooglovat. A mrkněte se jenom, jak běží čas na těch fotkách. Jste tady viděli, už jsem... Jakože tohle je hodně, jo, že jsou to takové jako fakt forky, ale zase, jak se na to člověk podívá, že jo, můžeme se nad tím zaspát, můžeme to prostě něco říct. Tady další, taky možná znáte. Hra, škola, láska, láska trošku, hra, práce, důchod, hra a smrt. Takže tohle třeba je for, kterým se člověk má pocit, jakože zasměje do momentu, když si všimne, že to je o něm. Sakra, víkend. Pondělí, který středa, čtvrtek, pátek, víkend. Pondělí, který středa, čtvrtek, pátek, víkend. Takže jako vtipný, ale možná ne. Záleží. Tak, zajímavý je, čím ten čas strávíme. Nějaká statistika, zase není potřeba souhlasit, jsou to průměrné čísla, ale zase může to člověku něco dát. Vlastně logicky průměru, záleží jak jste na tom, člověk nejvíc času prospí. Tohle je to brání k těm 73 letům. Jakoby muž 25 let prostě prospím. 20 let člověk stráví tím, čemu říkáme práce. Ať už je to, co je to. 10 let tím, čemu říkáme volný čas, ať už je to zase sport, koukání na televizi, povídání s kámošem a co nevím co. Zajímavá položka pro mě, jako člověka, který se před třema lety odstěhoval do satelitu pražského, je cestování. Tohle to není jako, že Lonely Planet nebo někde prostě Tajsko. Tohle to je, sedím v autě a jedu do práce. Sedím v autě, jedu z práce, sedím v autě, jedu do supermarketu a ze supermarketu, až budete mít děti, jestli někdo máte, do školky a ze školky, do školy a ze školy, do nemocnice, z nemocnice, doktorovi, od doktorovi za kámošema. Normálně, mám pocit, to jsou americké čísla, že tam jako dojíždějí ještě výrazně víc než my. Ale uvědomit si, že 7 let prosedím za volantem, koho tohle baví? Jídlo, zajímavé je, 6 let projíme. Otázka, co jste měli včera ke snídani, nevím. Takže když už si říkám, když už 6 let jim, tyhle, ať to stojí za to, ne? Tak to není nějaký sakra, tyhle, jako uhoněný fast. Nemoc, taky mám pocit, že
Je to jedno z pravidel života, že když jsme zdraví, tak je v zásadě jasný, že budeme nemocný, když jsme nemocný, je skoro jasný, že budeme zase zdraví a tak furt okolo, až to jenom skončí. A péče o blízké, tohle jako rodič dvou malých holek mám pocit, že úplně blbě. Dva roky a že jo, a pak vám začnou stáhnout rodiče a prarodiče a tak dále, takže je to zase o ně těžko říct. Ale zajímavý, jako je optika toho S-Lee, protože to je jasné, kdybyste si chtěli ohledat, čím trávíme čas. Tak, pro mě zajímavý je mrknout se a popovídat si občas, co raději starý lidi, jestli se občas vyptáváte, jestli máte podobnou vášeň. Tohle byl nějaký výzkum, kdy se že Spojené státy ptali lidí na to 95 let, co by, kdyby měli ještě možnosti jednou žít, co by změnili, co by udělali jinak. Co myslíte za to? Méně pracovali, klasika. Jo. Víc času s lidma, víc času s blízkýma lidma. Zejména s rodinou, s kámošema, s těma fakt blízkýma. To jsou takový ty, co odkládáme. Většinou, když máš hodně práce, tak oni počkají. Jo. Za druhý, víc riskovat, to je zajímavý, jakoby míň odkládat a jít do toho, prostě co si chci udělat, tak prostě do toho. Říkaj malý riziko, malý život. Velký riziko, velký život. Záleží, co člověk chce. A míň času práce, jak jste říkali. Takhle, minulý rok já jsem potkal Františka Garlíková, se jmenuje, možná jste někdo minimálně na netu zahlídli. Už si vůbec nepamatuju, kolik je, 90, myslím. V 73 letech začala podnikat. Mám dojem. Potkali jste někdo minimálně na netu, když si zadáte, tak má video na YouTube z TEDxu. A tam mi říkala, jakoby jeden z mnoha lidí, s kterýma se bavím v tomhletom věku, říkám, musíte být činorody, nesmíte přestat pracovat, to je můj recept. Jako, vy musíte tvořit, musíte prostě pracovat. Jinak jste pytli, jakmile přestanete pracovat, tak prostě končíte. A to je možná to nejhlavnější, co já si do těch lidí beru. Kromě toho, že jde o vztahy a je potřeba riskovat. Takže koncept penze, tak jak my v těch zeměpisných šířkách věříme na penzi, a vy ještě asi ne, ale já to často slyším, že jakože jo, už by byla penze, kolik ještě bývá na penze? No, tak, že to je úplně blbě. Jakože penze je úplně jako lichý koncept, úplně mimo. A že by možná stálo na to občas se zeptat těchto těch... Takový divný šum tady, ne? Neruší vás? Moře, ale moře, možná. Tak a pak tady mám, a už končím ty fakta, věc, kterou občas ukážu, občas se... Na mě za to lidi zlobějí. A to je to, co my jsme dostali, když mi umřela moje babička. A pro mě to je ukázka toho, co po nás zbyde vlastně. Jo? Což poprvé mě to tenkrát došlo. Rok 2006. To je jako si představte, že jsme u moře a teď to tam jako jede a škeble a písek. Je to blbý hodně? Ne, je to dobrý. Kolo Ne. Jo, ruší. No tak to. Já tam už puty ruší. Tak. Prostě, co chci ukázat jako bětečku za těma faktama, známýma, jasnýma, je faktura, kterou bychom dostali za babičku tenkrát. A jak říkáme, to občas ukážu. Velmi rychle to ani nestuduji. To jenom mně to přijde zajímavý v tom, to spavět, ať nejste takové rozrušení příliš. Ale co chci říct, myslím si, že ač se nám to možná nezdá, v určitý fáze života určitě se to člověku nezdá, tak mám pocit, že co máme společný, kromě toho, že jsme se narodili, byli jsme děti, dýcháme, jsme součástí přírody a tak dále, tak jednoho dne prostě přestane dýchat. Vychladne a zemřeme. A pak nás stále jen budu spustit. A to mám pocit, že je fakt života a mám pocit, že čím líp si na to člověk šáhne, čím líp si to člověk uvědomí, tak tím víc začíná žít. Mám pocit, že to nejsi ty stresné, takový první moment, že jako ježišmarja, ale pak, když si to člověk uvědomí, tak prostě jakoby žije jinak. A já mám pocit, že když mám v peněžence, jako dneska jsem měl, přijeli jsme do Brna, šli jsme do Bihle restaurace Spirála, já měl 125 korun v peněžence. Mně se ze 125 korun žije naprosto jinak, než když tam mám kartu, já mám 60 tisíc a 7 týdně na kartě. To je úplně jiný život, 125 korun
peněžence, tak to jsem jako fakt jako sakra vybíral z té mapy, rozumíte mi? Jo, jakože prostě když vím, že je tam někde konečná, že je to prostě třeba 13 000 dní, což je to, co já jsem si spočítal lidem, kterým, jestli už jste tady někdo na 30, někdo jo, mám pocit. Jestli už vám bylo 30 a ještě nebylo 40, tak vám prostě v průměru v této části světa do smrti zbývá 13 000 dní. A mně to přijde super, za A, za B dost blbý, pokud chodíte do školy třeba a chodíte sem proto, abyste dostali papír. Já vám, vás to prostě vůbec nebaví. Tak v tom případě mi to přijde zatraceně málo. Tak zhruba tohle to jsem, myslím, chtěl říct v první části. Tak. Teď bych se chtěl podívat na to, jak nebýt šťastný. Zkuste baterku. A tady, já nevím, jestli vidíte, nahoře je The Unhappy Planet Index. Je to jeden z mnoha výzkumů na téma štěstí, který tady to vlastně nevidíte. Zelená barva, jestli se vám to jeví jako zelená. Zelená je tady. Je to zelený pro vás? Tak to je jakoby dobrý. A červený je blbý. Obráceně tady, tohle je zajímavý. Zelený dobrý, červený blbý. To znamená, že tyhle ty lidi, červený, říkají, nejsme šťastní, není to dobrý. Zelený říkají, je to super. A tady ty barvy jsou takový všelijaký, já tam ani zelenou nevidím. Jo. Haló? Jo. Hele, tak zelený tady podle toho výzkumu je Mexiko, Kolumbie, tady nějaká Guajana. Ale jak je to v zásadě červený? Je to... Co ti chci říct? Zase, kdo tohle téma trochu zkoumáte, štěstí a vztahy a vnitřní klid a vůbec jakoby život, tak pravděpodobně narážíte na tyhle ty výzkumy a souvislosti, tak je tohle jeden z mnoha. Co se já tím snažím říct a ukázat, je, já nevím, 10 let nazpátek jsem narazil na číslo, který mě takrát ohromil. 5 z 10 nemocí, 5 z 10 nejčastějších nemocí v západním světě jsou psychického původu. Jo, to znamená, že my jsme, a to je tohle to, co chci ukázat, my jsme bohatší a bohatší, což je ta červená linka nahoru. Bohatší a bohatší. A tohle ty puntíky, ta linka, to je naše vnímané štěstí. A když mluvím o naše, tak mluvím o té, řekněme, rozvinutý svět, západní Evropa, Spojené státy, Austrálie, Jižní Afrika, nás tam prostě taky řadím. A že ty data už jsou někdy od konce 40. let k dispozici. Kdy vidíte na jedné straně, že se máme, opravdu, když si budeme ty základní parametry života, tak se máme prostě líp a líp. Ale když se zeptáte lidí, jak se cítí, jestli jsou šťastní, tak je to v zásadě furt stejný, možná i horší. A teď, čím to je? Já bych chtěl ukázat. Mám 4 důvody, kterým jsem dospěl. Za prvý je to naše přesvědčení, že si můžeme šáhnout na všechno. Že je důležitý snít a že je důležitý chtít víc. Pak je to naše, myslím si, evolucí daná potřeba se porovnávat s druhýma. Furt koukat po druhých. Jo, jestli mají lepší kompy, nebo jakou to má kameru a jo, tohleto. Pak evolucí daná vlastnost, který říkáme většinou jakoby zvyk, myslím, že zvyk, že prostě by, já nevím, přidají nám, máme z toho radost, za chvilku už to je prostě jakoby v pohodě, už nám to ani nedošlo, nebo uděláte zkoušku, máte z toho radost, za chvilku se zvyknete, takže zvyk. A pak je něco, čemu říkám, až tak rovnice, a celý je to v podstatě o tom. A teď to možná zní zmateně, já to snad osvětlím. Tak. První, co chci ukázat, tohle to je z Buena Vista Social Club, možná jste viděli. Je tam napsaný Věříme ve sny. Creemos en los sueños. Což je něco, co si myslím, že je základ toho problému. Že my věříme v to, že když se budeme snažit, tak je všechno možný. V to věříme. Já tomu říkám syndrom Walta Disneyho. Byli jste někdo v nějakém Disneyho parku? Tam mimo všech těch atrakcí, v určitý časy, aspoň v tom, kde jsme byli my, jezdí ty různý figurky pohádkový. A furt dokola zpívají pár písniček. A tady je krátká lajna toho, co tam zpívají, co chci ukázat.
Vyjde se to? Můžete říct někdo? Nebo jste to slyšel, snít, ale více neslyšel. Všechno je možný, když nepřestane snít. Všechno. Je to. Co je klíčový, je daleko to dotáhnout. Já tam mám tři odbočky, jo? Tři ingredience této víry, že je to všechno možný. První říkám daleko to dotáhnout. Druhý je pro mě o vlastnictví a třetí je o vzhledu. Tak se budu snažit ukázat u každý tý nějaký obrázek tady třeba z tisku. Jo? Postupujte výše, rychleji než dříve. Takový titulek pěkný. Možná vám v dětství taky říkali, že je potřeba se učit, aby to člověk daleko dotáhl. Aby nebyl popelář. A že je důležitý to daleko dotáhnout. Že to je to, o co jde. Že je daleko důležitější to daleko dotáhnout, než dělat to, co člověka baví, nebo v čem je nejlepší, nebo to, co, v čem má opravdu vášeň. A pak prostě listujete tadyhle rubrika zaměstnání, že jo, to prostě jako tam, to je pravda. To je to, co prostě člověk si přečte a ví, že to je ono, to je to správný. Tadyhle pak propad kariéry, jak se vyhnout. Kdo trochu sledujete, co dělám, tak nebo se věnujete světu práce, tak víte, že 8 z 10 lidí nemá úplně rádo svoji práci. 8 z 10 lidí chodí do práce, v který nejsou nejlepší. 8 z 10 lidí dělá práci, která je nebaví. Já nevím o žádným výzkumu z škol, ale moje podezření je, že 9,5 studenta z 10 chodí do školy. A teď nemluvím o České nebo Slovenské republice, já jsem si to je hodně podobný všude. Chodí do školy proto, aby dostalo nějaký papír, aby to daleko dotáhli, aby se měli dobře věřený třeba. Když se vás zeptám, jak moc tady v té škole, kdo jste tady z té školy vlastně, pardon, já tady generalizuju ani nevím, jste hodně, jo, aha, jo. Koho to opravdu baví? Super. Podvolám, co jsem odvolal, končím. Hurá, ne, to je naděje, tohle je dobrý. Jestli nekecáte, tak jo. Co se snažím říct? A zkuste to pozorovat, jenom, že jedna z důležitých věcí je prostě daleko to dotáhnout na základě té víry, že to prostě je možný. Že bývaly doby, kdy člověk, když se narodil chudej, tak zemřel chudý. A neřešil to, nezabýval se tím. Dneska víme, že když bude makat, tak to prostě bude. Tak si můžeme šáhnout na cokoliv. A důležitý je být nahoře. Co se s náma děje v momentě, kdy neuspějeme? Tohle je žebříček nejbohatších lidí na světě. Já jen 2 roky nazpátek, ono se to mění, ale ne za stolik, když teďka díky té krizi docela jo. Vidíte to tam, to je velký a tak dále. Co se snažím říct? Já slyším z každé reklamy, v podstatě, z každého koutu, listů novinama, že na to mám a že to dám, když to budu snažit. Pak se kouknu na tyhle žebříčky a já tam nejsem. Chápete to? Jste tam někdo? Tak mám třeba ještě těch, že jo, 19 nebo tak, ale... Takže tady kolik je bylo, kdy třeba bude Buffett už je starý pán, ale já tam nejsem. Chápete to? To je jako... Jak to, když Walt Disney říká, když nepřestaneš snít, tak si na to šáhneš. Já s ním jak lázen, makám jak lázen, že se pak rávám skoro, a nejsem tam. 5 z 10 nemocí v západním světě jsou psychického původu. Proč? Jeden z úvodů. Daleko to dotáhnout. Takový zajímavý pán, já vám pustím, komu vadí angličtina, zvedněte ruku. Nikomu ne, v dnešním světě, pohoda. Tak poslouchejte, co on říká o vlastnictví. Proč je důležitý si koupit Ferrari? Caring so much about material goods. You know, we're often told that we live in very materialistic times, that we're all greedy people. I don't think we are particularly materialistic. I think we live in a society which has simply pegged certain emotional rewards to the acquisition of material goods. It's not the material goods we want, it's the rewards we want. And that's a new way of looking at luxury goods. The next time you see somebody driving a Ferrari, don't think this is somebody who's greedy. Think this is somebody who's incredibly vulnerable and in need of love. In other words, feel sympathy rather than contempt. There are other... Chytli jste tohle smíchu, předpokládám. Jo, že co se snaží říct, že nejsme chamtivý bytosti, že si nekupujeme Ferrari a baráky, protože bychom
že je všechno pro sebe, ale že to je proto, že když si koupíme ten barák, nebo tady v tom případě to Ferrari, tak ostatní mohou říkat, to je borec, je to velký dotah, podívej se na něj. A ještě když máme třeba mocní kámoše a potřebujeme nějaký party a teď si můžeme pochlubit, že si povídáme s tamhle tím pánem a tamhle patříme do tohle klubu, tak pak je to jako dobrý. Že jo? Když se podíváte do zvířecí smečky, typu šimpanzi, psi, vlci a tak dále, tam to stojí na síle, že jo? Tam prostě alfa samec má, to jsou prostě svaly, řev, to prostě a nějaký přirozený respekt samozřejmě. V té lidské smečce jsou to zejména tyhle ty věci, materiálního režimu. A zase pár inzerátů, nebo co to je tohleto. Jo, tohle, člověk si dneska může koupit ostrov a koupit si ostrov je fajn, jo? Když si koupíte ostrov, to už jste někdo. To už pro člověk něco znamená, tohle je nějaký in-flight magazín, jako by dobrý jsou tyhle časáky z letadel, to je tam je to. Na Havaji říkají, nikdy jste si neuvědomili, kolik máte kámošů do doby, než jste si koupili Beach House. Takhle tohle už ukazuju pár let, to mě tenkrát tak nadchlo. Inzerce komerční banky, Johanka už dostavila, my také. S takovou hypotékou to byla hračka. Jo, je důležitý vlastnit. Je před, když vlastním, tak jsem. To je to, co věříme. Walt Disney říká, hele, když bude snít, máš na to, šáhneš si na to. A já věřím, že když budu vlastnit, tak to přijde. Tak přijde to štěstí. Proč vlastním, že jo? Proč si kupuju barák? Protože chci být šťastný. A když nemám prachy, tak mi půjčej samozřejmě těch institucí, které rádi půjčej, je strašně moc. A je tady ještě, no, a tak lež. Tak se to říká, no, až na každý šprovku je pravdy trochu a až se to řekne třeba tisíckrát, k tomu věříme a asi jo, 100% lidí chce víc peněz. 9 z 10. To zní věřitelnic. Takže daleko to dotáhnout, vlastnit a jo, tohle ještě jsem si fotil dneska ráno, to je momentálně kampaň. Splátky. Viděli jste to někdo? Děti, prostě už děti na hřišti jako řeší splátky. Kde na to mám brát? Splátky. Šupři, tak tam, my to řešíme. Můžeme dál nakupovat další baráček, další autíčko a jedeš. Tak, vlastnit. A pak je tady takový možná menší bod, určitá fáze života, myslím, možná je to ženám blížší než mužům, ale je důležitý dobře vypadat. Že? Když člověk dobře vypadá, tak je prostě šťastný. A když se ještě podobá nějakému velkému borcovi, nebo nějaký krásný paní, ideálně z obýmuru, tak je prostě nějaký dobrý, tak jsou body prostě navíc. Takže, tituly, kámoši, pozice, prachy, vlastnický vzhled, to je to, co věříme a myslíme si, že až to přijde, tak to přijde. Když si koupím barák, tak to prostě přijde. To, co věříme, tak. Pak tady mám dva další takový stavební kameny toho, na čem stojí ta schopnost nebejt šťastnej. A teď už bych potřeboval, když možná tohle bude bez papíru. Hele, představte si, dám vám vybrat ze dvou scénářů. Máte možnost brát měsíčně 50 000 korun, hrubýho, řekněme, s tím, že ostatní berou 25 000 měsíčně a ostatní, to je, řekněme, mzdová úroveň kolem nás. Za A, jo? Scénář A. Rozumíte mu? Scénář B, nebo máte možnost brát 100 000 s tím, že ostatní berou 250 000. Kdo bere A? Zvedněte ruku. Teď rychle. Upřímně, prosím. A co za to? Že zvedete ruku? Ne, za to, že budu brát 50, když ostatní berou 20. Nic, prostě. Si máte možnost vybrat zaměstnání třeba. Zvedněte ještě tu ruku. Co myslíte? Polovina? Co tak typujete? Polovina nebo méně než polovina? Jak myslíte, že odpovídají lidi v těchto výzkumech? Nebo spíš jak je to reálně? Víte, jak polovina odpoví, že chce to látko. 8 z 10 lidí jde do jedničky. 8 z 10 lidí sáhne radši po menší částce, když budou mít víc než druhý. Což je zajímavý rys, který mám pocit, že máme daný evolucí. Je to takový to koukání se po druhech. A mám pocit, že to je proto, že ten praotec, ty naši prapředci, kteří se nekoukali po druhých, tak jejich potomci tady dneska nesedějí. Rozumíte mi? Že porovnávání se s druhýma, někdy tomu říkáme i závist, máme prostě knek,
že prostě koukáme po druhých. A je to takový to, co se týče toho štěstí, jo, že když věřím v to, že když si něco koupím, a já nevím, teď si koupím třeba, krásně to vidět v našem satelitu, si koupím třeba, nevím, budete něco si, koupím si, co je vidět, jako auto, nějaký pěkný auto, jo, koupím. Bazén na zahradu, jo, super, tak to, dohodneme si, že si uděláme prostě bazén, uděláme si bazén, vykopeme to, zakryje to, teď máme prostě bazén. No teď kouknu vedle k sousedovi a on má dvakrát kolik. Ale ten bazén nejde vidět, protože tam máte ten vysoký plot. Tak to neplatí, bazén, tak jsem si koupil prostě nabušený BMW, přijedu domů, mám rada si blázec, jsem šťastný, zdá jsem si na to, jsem šťastný. No, prostě, Walt Disney říká, sní na to, sní a máš na to, já jsem přijel. No a teď koukám, soused přijel ve Ferrari. Jsem v pytli, veškerá rada si pryč. Potom to je. Myslím si, že být si vědom týhletí svý vlastnosti znamená být schopen to líp řídit, že jinak to řídíme. Prosím. Já jsem třeba u toho uvažoval to jinak. Já jsem uvažoval tak, že pokud budu mít to 150 tisíc výjimy z ostatní, tak nebudu si moc dovolit ani malé nakoupit od supermarketu, protože ta životní úroveň bude úplně jiná. Já jsem uvažoval třeba tak, že budu mít dvakrát tolik měsíce. Ja, jasně, to se, na to se dá dívat 25 různýma způsobama. Já se tím snažím ukázat tu, a teď otázka je, jestli jste to v tom zahlídli ve vašem životě, to koukání se po druhých, to, že něco mám a mám z toho nějakou radost, přichází s tím nějaká spokojenost a najednou tím, že uvidím, že někdo má něco lepšího, tak to jde dolů. To se tím snažím ukázat. A být si tohle vědom znamená, že to můžu snáze kontrolovat. Jo? Tak. Experiment číslo 2, já z časových důvodů možná bych ho nedělal. 18 je. Jaký, a teď ještě možná jsem ve škole, tak možná je i jako neadekvátní. Jaký čistý měsíční příjem byl? Kdo jste neměli v roce 2008 příjem? No, tak ne. Co se tím snažím říct? Možná jenom zkuste usoudit. A jak to zpravidla s námi je? Ten zmiňovaný Tomáš Sedlášek, ty 14 dní naspátek vedle, to říkal, kdyby nám stačilo HDP z roku 2000, tak nám stačí pracovat 3 dny v týdnu. Jo. Prostě něco mám a mám z toho radost, ale za půlku už jsem si prostě zvyk a potřebuji něco jiného. A je to stejný podle mýho názoru jako s tím porovnáváním se. Čím víc jsem si vědom tyhletý svý vlastnosti, tyhletý svý lidský kvality, tím snáž ji dokážu řídit, protože jinak ona řídí mě. Jinak já si něco pořídím, něco zažiju a už potřebuji něco jiného zase. Není to o tom koukání se na ty druhý, ale je to prostě, že jsem si zvyk. A je to už prostě normální. A už toho nemám tu radost, kterou jsem z toho měl. Zkuste si vybavit nějaký věci, s kterými co naposledy jste si pořídili novýho, nebo zažili novýho, potkali novýho člověka. Zkuste si vybavit, jak je to dneska. Jestli už se to třeba okoukal, už si člověk zvyk, nebo z toho ještě tu radost pořád taháte, ještě vám to radost dává. Víte, co myslím? Zvyk. Tak. A teď se dostávám vlastně k bodu, kdybych to chtěl spojit všechno tohleto. Je mi rozumět trošku, jak zmatená tohleta část, mám pocit. Čili levo, pravo. Jo. Teď bych potřeboval ten papír a tušku. Malý cvičení. Chci vás poprosit, abyste si velmi rychle, nějaká minuta, co vás bude napadat, zkusili sepsat seznam svých až před 5 lety. 5 let, to je 2006. Ve smyslu, abych dal příklad, jo? Že až udělám školu, až potkám tu správnou holku, až se ostříhám, až si koupím ten skvělý komp, až napíšu bakalářku. Až máte nějaký svý až ještě řekněte. Máte někdo až? Jaký? Až dostudujem školu. Tak zkuste si vzpomenout, jak to bylo před 5 lety a nasázejte si tam nějakých svých pár až. Můžete velmi, velmi rychle netáhnout tuto spaty, co vás prostě napadne. Jo, zhruba minutu. Rozumíte mi, co tím myslím, co po vás chci? Sad.
Tak ať máte, co máte. Je z toho něco očkrtlýho? Očkrste si někdo nějaký až? Jedna ruka, jeden člověk jenom. Jo, očkrtlý, super. Tak, když se mrknete na ty očkrtlý, o co šťastnější jste z dnešního pohledu? Se prosím zamyslete. A teď nevím, jak se na to zeptat, ale kdo jakoby kniga, zvedněte ruku. No o hodně, hodně velký kus, na který jsem si ale zvykl. A takže z dnešního pohledu? Jako jo, ale zvykl jsem si na to. A to je škoda. O hodně velký kus, ale už jsem si na to zvykl, takže už to štěstí z toho netahám, jak jste se bavili před chvilkou. Ale jinak, kdo ty nám nechá, zkuste zvednout ruku. 3, 4, 5. Co se tím snažím říct? Myslím si, že tohle je největší, nevím, jaký slovo použít, jestli omyl nebo blud, největší asi omyl světa, kterým žijem. Že věříme v to, že až něco přijde, tak to přijde. A mám pocit, jako otec dvou malých dětí, že to je ještě, než se narodíme. Až se narodí, až ho vypytlém, až bude za náma to 6 nedělí, až vypadají vlásky, až narostou vlásky, až už budou za náma ty zuby, až budou za náma ty prdíky, až se konečně posadí, až se na nás poprvé usměje, až řekne táto, prosím. Že se tím řídím ve smyslu? Jestli věřím tomu, co říkám. Dobrá otázka. Proč máte druhý dítě? Chtěli jsme druhý dítě. Já nechcem to, pomožte mi. Proč druhý dítě? Protože jsme chtěli druhý dítě. Protože věříme v to, že 4 je dobrý počet. Protože 3 je blbý. 3 nám nesedělo. Ale mám pocit, že jsme se docela snažili, protože už v tomhle přesvědčení a zkoumání jedu nějakou chvíli, aby to nebylo jako až budeme mít to druhý. I když jsme tak nevyspalí momentálně své tělo, protože ta naše Valentína furt nespí. 4x za noc nás budí, že k tomu občas klouzává člověk. Všimli jste si na sobě, že člověk nevyspalý, nenajedený a případně i nevyprázdněný, tak z něj jedou tak divný věci, že se nepřestává divit. Takže je to jako pěkný, co člověk čte a ví a tak dále, že by měl dělat, ale najednou si říká, sakra, kdo to tam je. Jo, takže věřím tomu, snažím se tím řídit, ale ne vždy to žiju. Rozhodně ne. A proto potřebuji kostel a proto děkuji, jsem tady. Ale v té době to člověk asi potřebuje se o to dítě starat, protože dítě by se samo nezvládlo. Jakože je to logický, že v životě jsou určitý období, kdy si člověk musí říct, že zlepne zuby, jdeme tomu na 14 dní a pak jako, že pak už si dám tu pohodu. Ale jako nemůže si to klást jakoby dlouhodobě. Ale podle mě je naprosto přirozený, že si řekne ano, teďka 2 dny nebudu spát, protože mám musím dítě, ano, teďka prostě správně nebudu spát, protože potřebuji něco napsat. Jinými slovy, že to až má někdy svůj význam. Věřím tomu, že se snažím velmi černobíle říct, že pokud věříme tomu, že až něco bude, až něco zažiju, až někoho potkám, až něco odškrtnu, tak budu šťastný. Takže to je prostě blud. Minimálně to je to, k čemu dospívám já, k čemu dospívají starý lidi a k čemu dospívá psychologie štěstí. A to se snažím ukázat. Snažím se říct, že takový to přesvědčení Walta Disneyho, že když budeme snít, tak si na to můžeme sáhnout a že je důležitý to daleko dotáhnout, že je důležitý vlastnit, že je důležitý vypadat jako nějaká hollywoodská hvězda, že je důležitý mít víc než ostatní, takový to BMW versus Ferrari. A to, že si na to velmi často zvykneme a nejsme si to vůbec vědomi, tak, že prostě přispívá tomu, že celá planeta, a necelá teďka celá, ale velký kus planety je prostě červený, místo toho, aby byl zelený. Protože minimálně v této naší části světa, v této době, do jednou myšlenku, tak mám pocit, že jsme máme jak prasata žitě. Mám pocit, že jsme máme strašně dobře. A že jsme podle toho možná měli být výrazně šťastnější, než jsme. A teď se mrkněte, já si beru spoustu inspirace od malých dětí, možná je máte někdo kolem sebe. Tak vemte si, jak moc se smějou, jak moc se smějeme my, že jo. 3letý dítě se směje údajně 300-400krát denně. 30letý dítě 10krát.
jo? A směch je takový jako ha, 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 ha. Ale když si vzpomenete, kdy naposledy vás fakt jako bolela bránice, že jste se fakt zasmáli. Co? Kdy? Jako si zahrabte v paměti. Vy jste se fakt jako řezali smíchy. Jo, víte? Tak super. Dobrý. Takže tady se snažím říct bacha, bacha na tohle. Jo. A ještě k tomu něco ukážu tady. Pardon. Ale potom, když přijdete jakoby k těm starým lidem domů nebo prarodičům, tak říkají, já vůbec nic nestíhám, já mám tolik práce, ale když se podívají, tak jakoby neudělají nic a už si třeba neuvědomují, že jsou starší, už nemají tolik toho elánu, že už mají zdravotní problémy. A když se podíváme na nějaké reklamy, tak jak bývají třeba na ty klouby, tak jedou ti spokojení důchodci v podzimní aleji na těch kolách, takhle jim vlajou ty šály a jsou úplně jako v pořádku, protože zrovna používají ten prostředek na ty kolena a jako nic jiného je netíží. A už tam neukazují, že ty lidi jako se pomalu ani nezvednou z postela a podobně, že jim to jako hrozně dlouho trvá. Reklama minimálně je to, myslím, nechci říct možná hlavní, ale velmi důležitý zdroj tohohle toho, že až si koupíte ten prostředek na ty kolena, tak to prostě bude super. Že dneska ty kolena vaše jsou fitly, takže když si koupíte, tak je to jako dobrý. V podstatě vaše pleť je úplně blbá, když si to namažete naším krémem, tak to bude hrozně dobrý. V podstatě vaše tričko je úplně zapraný, hnusný, ale jestli koupíte náš prášek, tak to bude dobrý. To auto, kterým jezdíte, to je ostuda, musíte si koupit naše. A tak dále, a tak dále, prostě až tak. Tak jenom chci říct, že to je trošku blud, tak chci k tomu ještě ukázat tady, myslím, že dvě věci. Je tady něco, čemu já jsem se naučil říkat krysí závod, já vám ukážu, jak to vypadá. Viděli víc prachu, víte to. Kusy víc větší. A jeď, a jeď, a jeď. A make. A přidej, a přidej. A zajímavá je ta sedlka nahoře. Happiness is just around the corner. A už to přijde, už to přijde. A ještě si nakup další věci. A jeď, a jeď, a jeď. A happiness už je za rohem, už to přijde. Už je 65, už pojď do penze, už to přijde. A jeď, a přidej. A vydělávej. A tak půjdu kola. To prostě nekončí. Pak se podíváte na týpky jako Jenny Kujčič. To byl v Čechách, byl v Brně. Předpokládám, že hodně lidí zašlo. Tušíte? Kdo netušíte? Co je to zač? Já pustím krátký video. Jenom ukázka toho, že to možná tak není. And there's no medical reason why it doesn't happen. In fact, my mom was a nurse, and she made sure that she did everything right, and my parents didn't do anything wrong, and my doctors didn't do anything wrong, and I was just told that it's just one of these things, you know, only God knows why this happened. When people were teasing me, I used to ask myself, why are people teasing me? You know, is it just because I'm different, or what is it? Because I knew that a lot of other people look different, you know. Some people have orange hair, some people have black hair, some people are tall, some people are short. Everybody's got their differences. And I didn't think that my difference was much different than everybody else. I mean, well, why are they picking on me? But this is the thing, at school, everybody picks on everybody. It's so sad to see that people get teased about, you know, how their face looks, or if they got a limp, or if they're in a wheelchair, and it's wrong. It's so wrong. Say that. Don't judge me by how they look. They have no idea that I've done a double degree in accounting and financial planning. They have no idea that I'm a real estate investor, that I'm a stock market investor, that I love my life, that I travel around the world and I give people hope in a unique and powerful way. I love my life. I'm living a more complete life than the average 23-year-old. Because arms and legs will not make you complete. And how you look
will not make you complete. And you know in life where you say, you know, I wish I had this, and if only I had this, then I'd be happy. And you get that, and you're happy for 2 weeks. And then you say, well, if only I had this, then I'd be happy. And you get that, and are you happy? Yeah, for 2 weeks. And then, no, and then. This is the thing. Happiness does not come from temporary things. Because if you want happiness and you go to temporary things, your happiness will be temporary. You want to see a cool trick? I'll show you. It's quite funny if you actually find out the definition of disability. Disability is something that's going to stop you from doing something. And I think that having no arms and no legs is not the biggest disability at all. In fact, I think the greatest disability of all is your mind. Když to hledáme v pomíjivých věcech, tak to bude pomíjivý. Mě odklívá v paměti vždycky, když to poslouchám. Tohle možná může znít jako kliše, když jedete do Afriky. Třeba jestli jezdíte, asi cestujete, ne? Docela do takových těch jakoby jiných částí světa. 96, já jsem jel poprvé do Mali za kamarádem v západní Africe a ty lidi mi tam přišli úplně jako, a si jsem to takrát nevěděl, ale byl jsem v takovém tom období, kdy jsem nosil kravatu a snažil jsem se to daleko dotáhnout do středního managementu tenkrát. Z malého managementu do středního. A ty lidi tam přišli strašně v pohodě. Hrozně takový, jako měli prd, takový hliněný chaloupky, ale prostě furt si spolu povídali a nestyděli se tančit, nestyděli se zpívat. A pak mi přišlo zajímavé, jsme tam přijeli v roce 2008, tak v každém druhém baráku byla televize. V té televizi jeli venezuelský telenovely. Před těla telenovelama se dělá celá rodina, ty rodiny, jo, teda 30 lidí třeba, takže 30 dětí, takhle vyrovnaný. Je tam jako vyplazený jazyk, slintali tam, nebo slintali, přehání, ale jakože přilepený na tu obrazovku a už si nepovídali. Už mám pocit, že jsem neviděl ten úsměv, který jsem měl v roce 96. Mě to takrát zaujalo, hrozný kontrast. Ale co jsem chtěl ukázat tady u toho Nika je, že to fakt možná není o tom, no, že jsou příklady, jako je on, kdy to vidíte. A četl jste někdo jeho knížku, vydal jí teďka tady půl roku na zpátek, Život bez limitů. A kromě Nika, já mám pocit, že když se podívá člověk na děti, tak to tam prostě nemůže vidět. Já tady ukážu. No. Vy tady dáte jako dvojčíka a vlastně tím chce popřít, co jste teď říkal celou dobu, nebo jako, že on co říká je, jako dokážete to, já to dokázal i přesto, že na první pohled mám handicap, ale v podstatě jako ten borec jede jakoby po úplně tý samý linii, jenom to říká hezkými slovy a umí to zabalit do krásného marketingu, ale jakoby, jo, sorry, to je... To je dobrá otázka, ke který možná tady v tom čase se nedostávám. Co se nesnažím rozhodně říct, je, že snění je blbý. A že bychom měli přestat snít a že bychom měli začít si jenom užívat. Jakoby typ Afrika. To děkuju za vyjasnění. Myslím si, že snění je důležitý. Je důležitý přemýšlení o tom, co chci udělat se životem, co mě baví, co mě nebaví. Jakoby, že práce s budoucností nějakým způsobem je důležitá. Co se snažím tady ti ukázat, je, že když člověk si budoucnost splete s přítomností, to znamená, že začne věřit v to, že si může šáhnout úplně na všechno a že hlavně, když si na to šáhne, tak to přijde. To je ten omyl, na který se snažím ukázat. A to vidím u toho Monika. Ale jinak sněme, probové, jako sněme. Jo, to je, myslím, že strašně důležitý. Inspirujeme se, cestujeme, čtěme, jo, že o to jde, děkuju, jestli je mi rozuměno. Jo, že příliš možná černobí. Čistě se snažím tady jenom říct, jakoby bacha na to až. Tak. A tady, když prknete na děti, tady je dvojčá naše s Anetkou. Tak. Je to sice nějakou dobu, co nám už chodí ze školky a říká, že se nudí. A že až bude s babičkou, tak to bude lepší. Až zase půjde do školky, tak to bude fajn. Ale bývala dlouhodobá, kdy tam to až prostě nebylo. Kdy tam bylo tady a teď. Tam byla prostě ta instantní radost, vášeň.
žádná potřeba daleko to dotáhnout, žádná potřeba dostat čokoládku za to, že si pěkně hrál, žádný čekání na víkend, nic takového tam prostě nebylo. A myslím si, že to je ta inspirace, kterou si můžeme brát od dětí, stejně jako jsem tady mluvil o těch starších lidech. Když bych to shrnul teda, tuhle tu část, nějak mi pomožte, jestli mi teda bylo rozumět, mám pocit, že teď mi možná rozumět líp. Líbilo se mi, teda nemám rád úplně citáty, protože já to najdu občas, jak se říká citát, jo, citát, tak najdete nějakou pěknou větu a teď ji najdete třeba se třema různýma jménama. Stává se vám to. Tak já spíš se na citáty mám tendenci dívat jako na myšlenky, takže já nevím, kdo tohle řekl, ale líbí se mi to. Život je to, co se děje za tím, co si ho plánujeme. Nebo co na něj vzpomínáme. Což je to, co se snažím říct. Že to je to, k čemu já víc a víc dospívám, že život je to, co se děje tady a teď tady v této místnosti. To, že jste možná tady teďka. Jo, že schopnost nás dospělých lidí je být na jednom místě a možná se vám to určitě se vám to tady stalo, že jste tady byli a zároveň jste byli někde jinde už. Rozumíte mi? Jakože už jste si říkali, jaký bude fajn večer a zítra ráno. Takže o co jde? Co je ta podstata? Mi přijde naučit se možná víc být tady a teď a uvědomit si, že takový to až tak, že tam je prostě do určitý míry blud a že je potřeba možná, tak a děkuju za to ještě jednou, najít správnou míru v životě toho, jak moc pracuji s tou budoucností, jak moc přemýšlím, co chci od života, jak moc prostě s ním. Tak, jak moc mi bylo rozumět teďka, co se týče toho, jak nebejt šťastný. Což potom to bylo první část, jasný, známý fakta, 13 000 dní, má to nějakou dynamiku, tohle bylo o tom, jak nebejt šťastný. Zkuste nějak třeba kejnout, nebo zavrtět, nebo... Jo, trochu. Snad vás to baví teda. A nikdo jste se zatím moc nezvedl, je zajímavý. Ale časově je to dobrý, mám pocit. Tak. A jedu do finále. Čtyři hlavní věci, které my došly, co se týče tohoto tématu. To znamená čtyři věci, na které já mám pocit, že když se zaměřím, když si toto připomenu, tak jsem výrazně šťastnější, než když na to prostě zapomínám a jedu na autopilota. A co je pro mě důležité, myslím si, co raději ty starý lidi, to znamená vztahy, číslo jedna. A když nemám pohodě vztahy, když na sebe štěkáme zpět, tak to prostě blbí. Že to je prostě, to je důležitý. Myslím si, že je důležitý si připomenout malý riziko, malý život. Že je důležitý riskovat, že je důležitý přijet do Brna, vlíct si tady do toho divného setupu a teď koukat na levo a napravo a žít trošku větší život, než kdybych seděl doma a s holkama jako bys seděl třeba. A pak je důležitý si připomenout, že je tady to až tak, že prostě jakoby bacha na to. Takže čtyři věci. Na tohle jsem se už ptal a je to taková moje oblíbená otázka, jak pokládám dost často sám sobě. Jaký procento typického studijního dne asi pro vás teda strávíte děláním věcí, které vás skutečně baví? Prosím, zamyslete se. Jste tady předtím zvedali ruku, že vás to strašně baví. Zkuste si uvědomit, jaký procento, jestli máte něco, jako je průměrný den, průměrný týden, vás tak nějak zhruba baví. A prosím, zvedněte ruku, u koho je to nad 75%. Prosím, upřímně. A zkuste se vy ostatní podívat, jak jsme na to. Tohle je jakoby půlka jakože, anebo zkuste to zvednout pořádně, to vidíme, jestli můžu požádat. Tady je toho trochu možná. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. Dělej čas, dělej, prosím. Dělej, od narození, chtěl říct. Od probuzení do usnutí. No, co na to říkáte? Je dobrý nebo blbý, nebo co? Jakoby vliv ke štěstí, vliv na štěstí. Je to podstatný, nebo není? Tady totiž já rozpívám poznání, že žijeme ve světě, kdy je normální to daleko dotáhnout, to znamená daleko dotáhnout. Udělat tady nějaký titul nebo nějaký papír je důležitější, než dělat, co mě baví. A když je něco častý, tak to začne považovat za normální. A proto nám to nepřijde divný, že chodíme do školy, která nás nebaví. Všímáte si toho taky? To je prostě normální, to neřešíme. Normální prostě, že se chodí nějaký předmět, co tam zapisuje. Jo, zapisuje se, pak se to někde jakoby odříká a hodnotí se přesnost toho odříkání, ale to se dostane nějaká známka a pak se prostě jde dál. Jenže já si myslím, že když mě něco baví, tak je velká pravděpodobnost, že jsem v tom dobrý. A když jsem něčem dobrý, tak je velká pravděpodobnost, že mě za to někdo zaplatí. A proto tohle považuji za jeden z důležitých parametrů, protože je vaším zájmem být šťastnější, tak mně přijde důležitý
A ty si možná říkáte, komu se to kecá, že jo? Co? Už si udělal nějakou svoji výšku. Hele, nevím, jak bych se na to díval, kdybych dneska seděl ve škole, ale minimálně zaměřit se na to a uvědomit si. A ono se dá taky bavit tím, co dělám. Ono to není o tom často dělat víc toho, co mě baví, ale že se dá bavit víc tím, co prostě dělám, že mě může bavit i umývání nádobí. Takže parametr číslo jedna. Jestli vás tohle zajímá, zkuste dělat víc toho, co vás baví. Co tohle? Když bych se vás zeptal na škále 1 až 5, kdy 5 je rozhodně ano, 4 ano, 3 ano ne a tak dále, kdo byste řekl 5? To je dvě roce, dneska. A zase, jestli vás to zajímá, z přední klavic, mrkněte se a držte ty ruce. Strašně zajímavý, jak my zvedáme v Čechách ruce, jako. Všimněte si to, jako, jestli jste chodili do nějakých jiných škol, tak všimněte si, jak se tam zvedají ruce občas. Někde je to ještě teda unavenější. Ale co ve vztahu ke štěstí, co na to říkáte? Podívejte se. Pokud je něco častý, považujeme to za normální, to úplně normální, nedělat to, v čem jsme nejlepší. Proč pro Boha děláme něco, v čem nejsme dobrý? Proč? Když se mrknete na děti, na pískoviště, máte pocit, že dělají něco, v čem nejsou dobrý, že dlouhodobě vydrží u něčeho, co jim nejde? Ne. Jak se to stalo? V 6 letech nás posadili do lavice, řekli, že tam je nějaká povinnost, a tu povinnost nám začali dávat známky, a tak nějak jsme si na to zvykli, až jsme tady. Se na mě snad nezlobíte, jste takový pádní tváře. Buď mi není rozumět, nebo jste na mě naprdli někdo, ne? Jak je to? Ale za všichni to pak jako, že pak jako bude tak často, tak jako se toho budeme tak spokojení, že prostě tam už nám to nepůjde. Může se stát, jako se stává zpravidla mě, že když pro něco hodně hoříte, když děláte něco, co vás fakt baví, tak můžete vyhořet, no. To se může stát, jasně, že takhle všechno má dvě strany. Stopro. Baví vás kafe? Pijete kafe? Tak ho pijete tak moc, jak se prostě přepijete a jdete zvracet. Otevřete mail a chce se vám blít, jakože to se může stát, to se mě stalo. Jasně, ale furt si myslím, že to stojí za to. Furt si myslím, že to je daleko lepší existence. 13 000 dní, pro Boha, že jo? 13 000 dní. Proč bych měl 13 000 dní dělat něco, co mě dostane někde vysoko? Proč bych neměl dělat? Já mám takový ten oblíbený, že jste to někde viděli, metaforu s nožem. Že jo? K čemu slouží nůž? Co je úloha nože? Kájet. Co je vaší úlohou? Co je vaší úlohou? Chodí do školy a udělá bakaláře nebo dotáhnout to do středního managementu. Není, že? Není. Každý má nějakou svoji úlohu. Budha říkal, naší úlohou je najít svoji úlohu a pak se jí oddat celým svým životem. A já na to kejmu, mě to dává smysl. Tak nic, jasně. Třetí otázka. Kterou věc děláte s takovou vášní, že byste ji byli ochotní dělat v následujících 10 letech bez toho, že byste za to dostali zaplaceno? Který předmět vás tak bere, že byste za to vůbec nepotřebovali dostávat známky? A předpokládám, že takový máte, že chodíte na přednášky. Spaní. Ne, dělej čas. Od narození do smrti. A nikdo by nás kýměl. Už to zesložitujeme a za předpokladu, že nemáte existenční samozřejmě, no, protože pak už se to zesložituje. Zase trouble naší kultury je v tom, že věříme v to, že zadarmo nikdo nechápe. Že si myslíme, že když něco děláme, že to prostě musíme dělat za prachy. A to nám dělá velký, mám pocit, guláš v hlavě. A díky tomu mám pocit, že mnoho z nás, valná většina lidí, v životě nenakoumá, co je jejich úlohou. Jakože u toho nože to je jasný, že kraj. Ale čeho většina lidí chodí do práce, 8 z 10 lidí, pro Boha, chodí do práce, prostě chodí do práce. No, ne, že by tam prostě dělali něco, co je fakt, ne. U koho je to většina? Z toho, co dneska děláte? Prosím, zvedněte ruku zase. Jedna ruka. Z toho, co dneska děláte, u koho z toho balíku všeho, co děláte, tak u koho se nám pomožte mě zeptat. Většinu z toho, co děláte, byste prostě dělali zadarmo. Nepotřebovali byste za to známky nebo prachy. Ale dost to, co? Podívejte. Ty jo. Tak to je super. Kdo jste četli Štěstí doručeno? To je jedna z kýček, co jsme vydali. Tak tam je ten krásný graf, který se snaží popsat tři druhy štěstí.
jakoby míra štěstí nahoru. Míra štěstí nahoru a čas. To znamená jakoby trvalost. A říkají, Tony Shea, který to napsal, říkal, že jsou tři druhy. A říká, že takový to, když si koupíte nějakou věc, když si popovídáte s kámošem, když se dáte pivko, když prostě si uděláte takový ten krátkodobý zážitek, tak je tam něco, čemu říká rockstar happiness. Jakože prostě taková krátkodobá. To je takový to vaška. Pak je tady, říká se tomu nejčastěji flow, to znamená, když se dostanete do stavu, kdy děláte něco, co vás tak baví, že vůbec nevíte, kolik je hodin. Často se mi to stává tady u toho, nepotřebujete na záchod, nepotřebujete jíst, pít, vůbec neřešíte, co si o vás myslí druhý. Flow, dostáváte se do tohohle někdy. To si myslím, že sakra stojí za to. A zase ty otázky předtím by tomu měly pomoct. A to jakoby nejhlubší a časově nejtrvalejší štěstí, takový ten pocit doslova naplnění, přichází z toho, když já dělám něco, v čem vidím jakoby větší smysl. Něco, co mě dává smysl, něco, co je větší než já. Jo, když prostě mě prostě hrozně šle, že lidi chodí do práce, mě prostě šle, že lidi chodí do školy jenom proto, aby udělali papír. A to je prostě, já v tom vidím obrovský smysl, takže když mám možnost něco taky udělat, já jsem šťastný. Takže otázka je, v čem vy vidíte smysl. A ta otázka předtím by měla pomoct v tom tohleto najít. Když to očistíte od těch prachů, od těch známek, co děláte tak rádi, že byste za to nepotřebovali zaplaceno dostat, tak to je jedna ze zajímavých cest, jak se tam dostat. A poslední je 18.48, tak to stíháme. Co se snažím říct teda, ty čtyři věci, ke kterým já dospívám, na který se zaměřit, pokud chci být šťastnější, dělat víc toho, co mě baví, dělat víc toho, v čem jsem dobrý a dělat víc toho, v čem vidím smysl. Poslední věc je obklopit se lidma, který sdílejí můj pohled na svět. Všimli jste si, že se velmi často chováme tak, jak se chovají druhý lidi? Všimli jste si tohle zajímavého jevu? Všimli jste si, jak často nám někdo říká, nebo my jim říkáme, jsi normální? Koji jsi normální? Ve školce já často slyším, jsi jediná, kdo nemá rukavičky. Ty jsi to viděla? Dneska jsme šli tady po Brně, my jsme tady s holkama, celá rodina. A Péťa, Valinkama, ještě my jsme ji nestihli koupit boty zimní. A Péťa říká, jak jsme unavený, to z nás leze tyhle starý věci, jo. Tak říká, hele, který z tvých spolužáků nosí ještě tenisky, řekni mi to. Jo, taková ta, ten tlak do té škatulky, aby jsme prostě byli stejný. Jo, stejnost je něco, co je v nás zase. A proto myslím si, že pak, když člověk se rozhodne jít nějakou svojí cestou, to znamená chovat se nenormálně, chovat se jinak, než je normou, tak si myslím, že je velmi důležitý obklopit se lidma, který mě v tom budou podporovat. Ne, který mě budou říkat, že jsi normální, jsi debil, nebo co, jako, jo? Prostě lidi, kteří to vidějí tak nějak podobně. A chtěl jsem tady pustit Ashův experiment, jestli někdo studujete psychologii, budete vidět Ash, Solomon Ash. Krátká ukázka toho, jak ono to s náma je. A pak už jdu do závěru po tomhle. Is one of psychology's oldest and most popular pieces of research. A volunteer is told that he's taking part in a visual perception test. What he doesn't know is that the other participants are actors, and he's the only person taking part in the real test, which is actually about group conformity. The experiment you'll be taking part in today involves the perception of line length. Your task will be simply to look at the line here on the left and indicate which of the three lines on the right is equal to it in length. So, for example, the actors have been told to match the wrong lines. The volunteer will be monitored to see if he gives the correct answer or if he goes along with the opinion of the group and gives the wrong answer. In the first test, the correct answer is two. One. Two. One. Once again, the correct answer is two. Three. Three. The Ash experiment has been repeated many times, and the results have been supported again and again. We were... Možná stačí, viděli jste jenom... Když se člověk začne dívat, tak si nemůže nevšimnout, jak to s náma je, jak se snažíme víc stříct druhým lidem, protože je pro nás důležitý přijetí.
není nám příjemný, když nám lidi říkají, že jsme nenormální, že jo, co to dělá, že to kytá do blbosti, to nedává smysl, nesouhlasíme. Chceme, abyste nás usmívali, chceme, aby nás prostě přijali. A teď zase mám pocit, že rok 2011, střed Evropy, že můžeme víc žít po svým. A když se rozhodneme žít víc po svým, tak to bude nenormální do určitý míry, že jo. Odkloníme se od normy. A abychom to ustáli, tak myslím si, že je důležitý vytvořit si nějakou, a předpokládám, že mnoho z vás je součástí nějaký minimálně virtuální komunity, kde se prostě podporujou lidi, kde se podporujeme. Tak, a to je, myslím, všechno, co se snažím říct. A teď si dovolím shrnout, co jsem se snažil říct. Mám 7 věcí, které jsem se naučil o štěstí, to bylo v podtitulku, vzpomínáte? Tak tady jsou blízký vztahy, číslo 1. Radí to lidi, kteří už si to odžili, radí to výzkumy a radí to i břicho, radí to prostě pocit, jakože, že si člověk nemůže nevšimnout, že když to prostě doma je blbý, tak to v práci nemůže být dobrý. Jo, tak prostě sedím na přednášce, stejně myšlenkama jsem prostě doma, takže tohle mně přijde priorita číslo 1, že to prostě musí být dobrý. Pak vzpomeňte na ty starší lidi, souvisí to s tím až teď, neodkládat. Prostě, jestliže to člověk cítí, tak proč do toho nejít, pro Boha, proč? Proč si vymýšlet nějaký důvody a čekat, když malý riziko, malý život, velký riziko, velký život. Myslím, že je důležitý každý den vylíst z komfortní zóny, jestli znáte ten koncept. Udělat něco, co člověka veleká, doslova. Děláte dost toho, co vás leká. Dovedete se strapnit. Dobře, to takhle jako já se strapňovat. To je, myslím, přijde mi, že o to jde. Zase někde nějaký velký řečník říkal, tak dlouho jsem se sebe dělal hlupáka, až jsem si zvykl. Tady jenom kolem toho jsem se motal docela dost, protože mi to přijde podstatný, nevím, mám takový mrdlej pocit toho, nevím, jestli se mi to podařilo, ale jakoby bacha na to, až tak, až si prostě něco koupím, až někoho potkám, tak to prostě přijde, a moci to nepřijde. Že to, co přichází, je tady a teď prostě. A vzpomeňte na Nika, vzpomeňte na děti. Zároveň ale sněme. Sněme je důležitý snít. Je důležitý si inspirovat, je důležitý přemýšlet, co se životem, ale možná na v trochu jakoby jiných dimenzích, než co slyšíme v reklamě a co čteme v tisku. Většinu času, já jsem se ptal na 75% minimálně, zdá se, že to je nějak zhruba to procento. Zkuste dělat věci, které vás nás baví, protože mám pocit, že to má velký vliv na to, jak se cítíme. A mám pocit, že když jsme spokojení, tak že to je jako chřipka. Či myslíte si, že když je člověk našláplej, tak to šíří dál, a když je na prdlej, tak to taky šíří dál. Či myslíte si toho, a když je na prdlej, tak se to šíří daleko, daleko jako by ten nakažlivější. Příjemně. A že nějak jako žijeme v části světa, možná to je proto, že to tady hodně šedí a že je teďka jako tma, takže mám pocit, že bychom jako ocenili všichni víc úsměvu, víc radosti. A že tady možná je recept. Když člověk dělá víc toho, co ho baví, tak nemusí jako si říkat, teď se budu usmívat. Jo, tak prostě přijde samo. Stejně jiný úhel pohledu. Ono velmi často mě to může bavit, ale nejsem v tom třeba nejlepší. Že myslím, že oba dva parametry jsou důležitý. Oba tři, jo. Že tohleto, že je důležitý, jak nůž krájí, tak aby my jsme taky prostě krájeli. A když si sebe představíte jako nůž, aby jsme naleželi někde v příborníku a čekali, až dostaneme papír ze školy a pak teprve začali krájet. Jo, prostě na co čekat, myslím si. A 7. Vytvořme si nějakou, pokud ještě nemáte, pokud jo, tak si toho jenom važme a snažme se to budovat a udržovat a rozvíjet nějakou subkulturu, svoji skupinu lidí, která nás podpoří v tom, pro co jsme se rozhodli. Protože žít po svým, žít svůj život je prostě divný, nenormální. Ale máme to štěstí, myslím si, že žijeme v části světa v době, kdy ta nenormálnost, ta divnost je dost tolerovaná, řekl bych. Tak a to je všechno, tohle jsou 3 knížky, co jsme vydali, jsem chtěl ukázat, a kdybyste se chtěli propojit, když jsme se ještě nepropojili, jak se propojíte, nebo propojíme. Já jsem normálně zjistil, tady od roku 2007 píšu tenhle blog, a teď jsem tam dával 500 článek, to jsem se z toho až vorosil, 500 článků, zajímavý. Buď jak buď, čas je u konce, zdá se mi. Já vám moc děkuju za kostel, já jsem ho potřeboval a jsem
období, kdy jsem unavený, tak snad to svatka kýve, je to asi vidět, rozumím, omluva. A je to takový, jaký to je a o co jde je tady a teď, tak snad vás to trošku bavilo. Já jsem říkal, že mission bude completed, když si každý odsaď odnese aspoň jednu myšlenku, nebo nějakýho prouka do hlavy, nebo nějaký nabořený představy, tak prosím, ne ze zdvořilosti, ale z naprostý upřímnosti. Zvedněte prosím ruku, kdo si odsud odnášíte jednu myšlenku, kterou zkusíte koumat dál. A jste upřímní? Kdo jste upřímní? Vy jste mi řekli, že jo? Tak v tom případě mission completed. Děkuju, že jsem tady mohl být. Strašně zajímavá zkušenost. Děkuju za ní a mějte se hezky a třeba vlastně někde. Ahoj.